Tak já pro vás ve zprávách sice žádné prádlo naštěstí nemám, ale máme spoustu jiných zajímavých věcí, pojďte se na to podívat. Zcela klidný průběh měl večerní fotbalový zápas FC Viktorie Plzeň s Bešiktašem Istanbul. Utkání se kvůli plzeňskému stadionu, který nesplňuje normy dané pro pohárové duely, muselo hrát v Praze na Letné. V Plzni byla večer slavnostně uvedena do provozu trojice kontroverzních kašen, které jsou umístěny přímo na centrálním náměstí. Dílo, které před 5 lety vyhrálo architektonickou soutěž, provázely od začátku rozporuplné názory. Vedení menších pražských hotelů a penzionů prožívá už několik měsíců nepříjemné chvíle nejistoty. Velmi systematicky je totiž vykrádá neznámá žena. Její drzost přitom nezná mezí. Nevadí ani bezpečnostní kamery. Řečtí odboráři opět stávkují. Nelíbí se jim úsporná opatření vlády, ke kterým se Athény zavázaly výměnou za finanční půjčku v přepočtu asi 2,8 bilionu korun. Na přijetí pomoci se Řecko v květnu dohodlo s Mezinárodním měnovým fondem a dalšími členy eurozóny. A nakonec vás zavedeme na Aljašku. Uvidíte amatérské video o záchraně medvědího mláděte, které uvízlo v síti. Medvědice nebyla schopna svého potomka vyprostit. Na pomoc proto museli přispěchat místní obyvatelé.